Takže čau, Nikolase, vítám vás u dalšího videa a dneska jsem tu společně s bráchou. Čau. A my si zahrajeme takovou hru, která se jmenuje 5 sekund. Od téhle hry, že máte 5 sekund a musíte splnit 3 ty. Musíte do 5 sekund říct 3 slova. A my si zahrajeme takovou aplikaci, jmenuje se to 5 sekund. My už ji tady máme zapnutou. A tam prostě máte úkoly a do 5 vteřin to máte říct. Tak jo, dělej. Tak začínám. Tak jo. Vyjmenuj 3 zahraniční youtubery. Zahraničí. Nic. Můžeš třeba Gogo, Matuš, Explo. I ten. Vyhrál Denis. Cože? No, už jsme hráli, tak počkejte. To zkoušel. Jméno hráče Denis. Prostě velký do, tak. Tady prostě velký Nikolas. 17. Velký no jo. Třeba no. Děti, teď ty. Tak jo. Vyjmenuj 3 dny V týdnu. Teď. Pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle. 3 dny. To nevadí, ale mám bod. Ty. Vyjmenuj 3 oficiální sítě. Nevím. 158. 150. Já to neznám. Policie, záchranka. No a já to neznám. Bože. Vyjmenuj české jídla. Špagety, řízek a smažák. To není moc. Vyjmenuj 3 youtuberky. Nikol, Čau. Ne, já. Vyjmenuj 3 geometrické tvary. Trojúhelník, obdélník. Počkej. Trojúhelník, obdélník a čtverec. Yes. Vyjmenuj 3 ptáky. Tak jo. Orel, papouch, Yes. Vyhrál Denis. Tak dáme si. Co? Dáme si. Ale to ne teď. No, okay. Počkej. Dáme si. Čau. Tak jsme tu zase jdeme hrát. Jo, dobrý. 5 sekund. Co to zase, nechte mě bejt. Ježišmarja. Tak jo. Dáme si ještě 2 vítězství a končíme. Jo. To teď tebe neříkám. Tak to... Prostě vyjmenuj 3 tvé oblíbená jídla. Řízek, smažák, nugetky. Yes. Na těch 100. Jak to? Vyjmenuj 3 letní sporty. Letní, jo, tak třeba hokej. Letní. Fotbal. Já nevím, co to je letní. Tak teď já. Vyjmenuj 3 postavy. Ne, já. Včelky Mája. Ty jdeš. Včelka Mája. Ty Vynesu tak. Tohle by bylo pro tohle video všechno. Čau, dejte like. A dejte odběr. Čau.